Zdravím vás, já jsem Jenký a jménem všech, co se zaslouží na tomto projektu, ať už větší nebo menší mírou, bych vás chtěl pozvat na nový CZSK Discord. Za tímto projektem nestojí žádný e-shop, hřiště nebo servis, ale my youtubeři. To zaručuje jistou neutralitu a proto je tu každý vítán. Naším cílem bylo sjednotit vše, co se týče airsoftu na jedno místo, bez nutnosti být ve 30 různých skupinách na Facebooku. Takže na novém Discordu najdete servis vašich miláčků, seznam hřišť a jejich pravidla, poradnu a třeba i nás, youtubery. Podařilo se nám přidat na Discord i pár zajímavých funkcí, jako je porovnání cen nejžádanějších položek. Takže vám pomůžeme ušetřit třeba nějakou tu kačku za munici. Další funkcí je vypisování nadcházejících akcí. Pokud se vám zdá, že některý z víkendů se snad nikde nehraje, tak stačí rozkliknout sekci akce a hned na vás vyskočí seznam, kam můžete všude vyrazit. Další výhodou jsou hlasové kanály, kdy můžete s pomocí své kamery nebo telefonu svůj problém na zbraní ukázat v reálném čase a tudíž vyřešit závadu daleko rychleji. Navíc z vás zde nečekají žádné posty za zveřejňování fotografií svých miláčků, třeba na našem bazaru. Pokud vás tento projekt zaujal a nevíte, jak se k nám na server připojit, tak máte dvě možnosti. První je si stáhnout program nebo aplikaci do telefonu z oficiálního webu Discordu. Druhou možností je spustit Discord bez jakékoliv instalace přes váš prohlížeč, kde už zadáte pouze odkaz, který je v popisku videa. V obou případech je ale nutná registrace. Právě ty nám s budováním nové komunity můžeš pomoct. A jak bys mohl přidat ruku dílu? První možností je sdílet toto video nebo odkaz na Discord mezi přáteli, co hrají Airsoft. Nebo pokud si organizátor a tvé hřiště ještě není na Discordu, tak nám určitě napiš. Druhou možností, jak nám pomoct, je, že v průběhu budeme hledat moderátory jednotlivých místností, kteří se budou aktivně podílet na obsahu. V neposlední řadě bych vás chtěl požádat o trpělivost. Discord jako takový proběhne fázi testování a případnými úpravami jednotlivých místností tak, abychom ho odladili k dokonalosti. Odkaz na Discord najdete v popisku tohoto videa. To je z naší strany vše. Budeme se na vás těšit jak na novém Discordu, tak na samotných akcích.